Dobrý den, vítejte u Lionelova průvodce po Star Trek Online Foundry. V tomto dílu se podíváme, jak se vůbec do Foundry dostat. Hned po tom, co nalogujeme, můžeme si všimnout, že vlevo nahoře máme Regular Play a Create Content. Cvakneme na Create Content a zobrazí se nám tato obrazovka. Zde si vytvoříme svoji Foundry postavu, která je aktivní pouze pro Foundry. Nikde jinde ji neuvidíte, nikde jinde s ní dělat nebudete. Tak, aby jsme mohli vytvořit nějaké Foundry, musíme si koupit Foundry sloty. To je zde vlevo dole. Můžeme si koupit buď 2 Foundry sloty za 7000 nebo 4 sloty za 10 000. Ukážu se vám postavy, které mají dostatek rafinovaného delitia, u kterých si vlastně můžete ty Foundry sloty koupit. Takže my si zde koupíme 4 sloty za 10 000. Ano. Tak, chvilku počkáme, než se to načte. Bohužel načítání je velice slabá stránka této hry. Tak, nyní, když máme zakoupené Foundry sloty, máme vytvořenou postavu, můžeme dát Create Content. Zde jsme se dostali na obrazovku, která nám zobrazuje naše mise a počet volných, případně použitých míst. Máme zde vlastně tlačítko Nový projekt, kde vlastně vytvoříme novou Foundry, tlačítko Delete projekt, čímž ji smažeme. Obnet projekt jsou projekty, které momentálně máte funkční. Archivek projekt jsou projekty, které máte uložené. A v případě, že nějaký projekt smažete, můžete si ho z archivek projektů vrátit zpátky. Tak, pokud začínáte, budete mít tuto tabulku prázdnou. V našem případě lépe řečeno, v mém případě už pár misí mám, takže když na ní cvaknu, zobrazí se mě informace o misi. Máme zde, pod jakým jménem je to publikováno, kdy to bylo updateováno a další informace. Tato tabulka zobrazuje komentáře a počet delitia, který byl darován těmi, jenž to hráli, a počet hodnocení. V této tabulce vedle máme pro nás důležité informace. Máme zde jméno, ID, autora, jazyk, pro koho je ta mise vytvořená a level. Description, kdybychom měli anglicky, znělo by to mnohem líp, se zobrazuje tabulka, která vám vyskočí i hned potom, co cvaknete Nihil v misi. Lépe řečeno ve Foundry editoru, ve hře, když najdete Foundry misi a tam cvaknete Nihil, tak vám vyskočí tato tabulka. To je přesnější. Private autor notes vám zobrazí vaše poznámky, které uvidíte pouze vy a nikdo jiný. Takže nyní se podíváme na nějakou misi. Třeba tady nemám. A dáme... Když dáme New projekt, vybereme si jméno, pro koho ho chceme a dáme OK. V mém případě se podíváme třeba na tento projekt a dáme Edit. Nyní musíme počkat, než se to načte. Bohužel načítání většinou docela dlouho trvá, což, jak jsem říkal, je docela nevýhoda. Tak, aby jsme si zkrátili čekání, řeknu vám něco zajímavého o gepardu štíhlém. Je to nejrychlejší suchozemské zvíře. Na krátkou vzdálenost, asi do půl kilometru, a ve vhodném terénu dosahuje rychlosti přibližně 100 km a může zvýšit až na 110. Dožívá se přibližně 12 let a váží 30 až 60 kg.
Pokořen ocasu měří 130 až 150 cm. Ocas sám je veliký 60 až 80 cm. Tudíž je to pěkná potvora. Tak. Nyní, když jsme v projektu, můžeme si všimnout. Můžeme si upravit jméno projektu, můžeme si upravit jazyk, v kterém ho máme. Můžeme si upravit, pro koho to je, jestli pro federaci nebo pro klingony. A jak jsem říkal, tady v té tabulce je to, co se zobrazí při aktivaci misi. Private author notes. Zde si můžete psát úplně, co chcete. Dále. Podíváme se na story. Zde máme hlavní tabulku, kde můžeme vytvořit náš příběh. V mapách, jak je známo, tvoříme mapy pro náš příběh. V dialozích dialogy a v kostýmech kostýmy. Jen pro upřesnění. Tak. Pokud si vytvoříme nějakou mapu, můžeme vesmírnou, nebo jakoukoliv jedno. To je úplně jedno, jakou mapu. Vytvoříme si prostě nějakou mapu. A máme zde na výběr. Buď jako první začneme tvořit příběh. Dejme tomu, že budu chtít novou vesmírnou mapu a tam budu chtít nějakou interakci s objektem, pak zabít nepřátele, pak si s někým pokecat. To všecko jde. Ale teď bych musel na mapy a zpětně všechno dotvořit. Nebo, což je moje oblíbená část, si první vytvoříme mapu, která se nám bude líbit. Máme to pod oáza, hodíme sem oázu. Tak. Ještě bych mohl říct, že Grand Mission dialog je hlavní dialog. To bude jeden z prvních dialogů, které uvidíte. A toto šedé je přístupové okýnko. Zde si můžete vybrat, odkud budete začínat svou mapu. Můžete si vybrat buď nějaký systém, a nebo cokoliv jiného. Tak, dejme tomu, že náš příběh bude začínat od Val konzole na Earth Space Dock. Bude nám to říkat, dejme tomu, tak tenhle ten určitě ne. Ale Roztomilý Elači, proč ne? A můžeme zde vybrat i animaci, která je sice hezká, nicméně není to zase člověk poznat. Přechodový text doporučuji krátký udělat, protože nejde nějak dál editovat, je to akorát toto malé okýnko. Zde si napíšem, co bude napsáno při čudliku, dejme tomu, začni misi. Tak, jedeme dál. Máme zde mapu oáza a dáme text prozkoumej místo. V mission textu zde v tomto okýnku nefunguje diakritika. Zde v přestupovém funguje. Tak, máme zde projekt map a budeme chtít prozkoumat místo. A to bude, dejme tomu, interact with objekt. A díky tomu, že už zde mám velikou hromadu objektů, můžu si vybrat, co budu chtít prozkoumat. Tak. Prozkoumej objekt. Interakční tlačítko
To je to, co se nám ukáže při interakci s tím objektem. Dejme tomu. Prozkoumej. A vybereme si nějakou animaci. Tricorder scan. Tak, teď si můžeme vybrat, jestli pustíme mapu od úplného začátku, nebo můžeme zkusit hrát mapu od určitého místa. No, toto načítání mělo být o poznání rychlejší, takže nás to nějako trápit snad nebude. Teda aspoň doufám, záleží na výkonu počítače a na rychlosti připojení k internetu. Takhle si vyzkoušet mapu se docela hodí, protože člověk tak může odhalit spoustu věcí, které předtím přehlédl. Zároveň, pokud se na mapu umísťují budovy do nerovného terénu, může se stát, že budou levitovat. Takže musím upravit, kde konkrétně budou. Tak, zde máme moji vytvořenou mapu, máme zde i nějaké nepřátelé. A jak vidíme, máme zde prozkumy místo, hlavní objekt, a nám je přidaný prozkumy objekt. Tak, nebudeme se s ním zabíjet, prostě to všechno vyzabijíme. A kdyby tady to šlo ve hře. Tak, došli jsme k našemu objektu. A voilà, prozkoumej. A máme zde animaci Tricorder scan. A mise je hotová. Ta modrá mlha, která se tam objevila, po tom, co jsem použil ten tricorder, je ve skutečnosti efekt Energy Cloud Blue, který je přiřazen k tomu artefaktu, který se prozkoumal. A je zde vlastně napsáno, že Energy Cloud Blue je neviditelný, dokud nepoužijeme ten Alien artefakt. V tom případě se zviditelní. Takhle jde zároveň vytvářet spousta dalších efektů. No, já bych ukončil tuto krátkou instruktáž a v případě zájmu vytvořím další mise. A na závěr bych mohl říct ještě upozornění, že vlevo dole máme to, co musí být splněno, aby mohla být mise funkční. Takže zde musíme mít vložený nějaký text. Voilà, splněno. A nějaký kostým. Voilà. Nyní to můžeme uložit a kdybychom chtěli, můžeme ho i zveřejnit. Což my nechceme. Budeme na něm dále pokračovat a vysvětlíme si další věci. To je prozatím vše. Naschledanou.